Sčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10, strana 39, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, Zakrouškujte výsledky, které jsou menší než 80. Menší než 80, budeme kroužit, zakrouškovávat výsledky. Tak jdeme. Sloupeček a 19 plus 53. Vypočítáme za pomocí rozkladu 19 plus 53 rovná se. 19 rozložíme druhého sčítance plus 50 na desítky plus 3 a jednotky rovná se postupně. Přičteme 19 plus 50 rovná se 69 plus. 3, ještě ty jednotky. 9 plus 3 rovná se 12, takže tady budeme zase přecházet přes desítku. 69 plus 3 rovná se 70. Kolik, jak jsem to říkal, ano, je to tak. 72. Krásně jsme to vypočítali s rozkladem, ale já si myslím, že někdo už je takový počtář, že by to zvládl i bys z takhle dlouhého zápisu. Tak jdeme počítat v hlavě. 64 plus 29. Takže 64, přičteme nejdříve desítky, plus 20 rovná se 84, dílčí výsledek zapíšeme, plus 9, ano, řekněte si tady ten příklad z druhé třídy, 4 plus 9. Tak a máme to, 84 plus 9 rovná se 93. Tak a ještě si to stížíme bez toho dílčího výsledku. Takže 33 plus 49. 33 plus 40 rovná se 73 plus 9 rovná se 82. Dívám se dál na to cvičení, je to stále stejné sčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10, ale zde sčítáme gramy, decilitry, metry, takže je nezapomeneme přičítat a teď jsem si vzpomněl, že vlastně si to můžeme vypočítat ještě jiným způsobem, než jsme si počítali tí, s tímhle tím rozkladem. Můžeme to počítat jako na penězích. Takže 46, já si to zapíši bez jednotek plus 25. Na penězích si dáme dohromady nejdřív desítky, takže 40 plus 20, a potom k tomu přidáme ty jednotky plus 6 plus 5. Tak, Dáme to 40 plus 20 rovná se 60, 6 plus 5 rovná se 11, 60 plus 11 rovná se 71. Zapíši 71, ale pozor, v příkladu se sčítají gramy. Zkusíme to, ještě tady, takže fajn. Tak sečteme desítky 28 plus 36. 20 plus 30 rovná se 50. 8 plus 6 rovná se kolik? 14. 50 plus 14 rovná se 64. Ale pozor znovu, ty gramy. No, tady jsem si dělal takový na boku dílčí výsledky pomocný, pomocné. Takže tady to už zkusíme v hlavě. 57 plus 18, samozřejmě, že gramů. 50 plus 10 rovná se 60. 8 plus nebo 7 plus 8 rovná se 15, takže 60 plus 15 rovná se 75 gramů. Tak, podíváme se. Nepodíváme. Menší než 80. Tady, už bych zapomněl. Tady, tady a tady. Tak, nyní se podíváme na řešení. To máme správné. Takže vy máte v tuto chvíli vlastně dvě možnosti. S rozkladem nejdříve druhého sčítance, nejdříve desítky, potom jednotky, a nebo jako na penězích. Nejdříve se číst desítky, potom jednotky a potom to dáte dohromady. No, komu bude co vyhovovat? No hlavně, abyste to vypočítali správně. To už je jedno, jakým způsobem se dostanete k výsledku.